Vítejte, aby bylo jasno. Víte, že policejní kapitán, který podal trestní oznámení na ministra vnitra Rakušana v souvislosti s kauzou Dozimetr, má být propuštěn ze služebního poměru? Víte, že k tomu má sloužit sporný posudek psychické způsobilosti, založený na jeho facebookovém profilu? A víte, že toto trestní oznámení orgány činné v trestním řízení s největší pravděpodobností vůbec nešetřili? Před dvěma týdny jsme odvysílali rozhovor o praktikách hnutí STAN. Ve studiu s námi tehdy byl středočeský zastupitel hnutí ANO a novinář Martin Herman. Jeho poznatky vzbudily velký ohlas. Kontaktoval nás také důstojník Národní centrály organizovaného zločinu Policie České republiky, kapitán Rostislav Kotrč. Kapitán Kotrč je doktorem teologie, bývalým farářem církve Československé husitské a vysokoškolským pedagogem se zaměřením na aplikovanou etiku. A je také u nás ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Pane kapitáne, pojďme nyní ke kauze, která svým způsobem dost ovlivnila váš život, protože my se bavíme v okamžiku, kdy vy už máte v podstatě na stole to, čemu se úředně říká zahájení řízení o propuštění ze služebního poměru právě z Národní centrály proti organizovanému zločinu. Ovšem to mělo nějaký začátek a tím začátkem, pokud jsem správně pochopila, mělo být trestní oznámení na ministra vnitra Víta Rakušana a na paní Hanu Marvanovou. Takže jak to bylo? Tak, protože jsem pracoval, nebo respektive v současné době jsem stále veden na odboru korupce Národní centrály pro boj s organizovaným zločinem, tak jsem podal, ale jsem vlastně, nebo můj statut je takový velmi nestandardní a nemám přístup k některým věcem jako policista, tak jsem jako občan podával vlastně trestní oznámení na neoznámení trestného činu úplatkářství, které bylo spojené s kauzou Dozimetr, kterou vyšetřuje Národní centrála pro boj s organizovaným zločinem. Podával jsem to tedy, abych věděl vlastně, co s tou kauzou se děje, vlastně ale zároveň ze služební povinnosti, protože povinností každého policisty na základě zákona o služebním poměru i na základě zákona o policii je v případě, že se dozví o nějakém trestném jednání, tak vlastně podat trestní oznámení nebo ty věci řešit. Takže jsem podával trestní oznámení právě na ministra Rakušana a na paní Marvanovou, a to na základě novinových článků a dalších věcí, které vyšly v médiích, kdy bylo zjevné s tím, že po zahájení kauzy Dozimetr, kterou vyšetřuje NCOZ, tak pan ministr Rakušan věděl o tom úplatkářství. On se tam dokonce alibisticky vyjadřuje v tom, že vlastně on sice o tom věděl, ale nemohl s tím nic dělat. Na druhou stranu vyšly, nebo respektive v médiích, se k tomu vyjadřovala dříve paní doktorka Marvanová, s tím, že ona to oznamovala panu Rakušanovi, a dokonce v médiích pak je její dopis, na základě, nebo kterým vlastně oznamuje to, že vystupuje z hnutí STAN právě ve souvislosti s takovouto činností. To znamená, že já jsem tak, jak jsem byl zvyklý, a vlastně v problematice, kterou jsem dříve řešil, tak jsem vlastně sepsal trestní oznámení a postoupil ho na vrchní státní zastupitelství v Praze. Co se dělo potom? Potom jsem dostával vyrozumění, že vrchní státní zastupitelství postupně vlastně tu věc postoupilo obvodnímu státnímu zastupitelství a toto postoupilo policii, myslím, že na Praze Římská 4, a policie Praha Římská 4 to podle věcné příslušnosti postoupila na Národní centrálu pro organizovaný zločin. A Národní centrála pro organizovaný zločin, tak ta vám v září roku 2022 odpověděla. Co vám odpověděla? Tak Národní centrála pro organizovaný zločin vlastně bez zahájení úkonu trestního řízení tu věc rovnou jaksi odložila, že se věc nestala, a zdůvodňovalo to tím, že se pan ministr Rakušan, ministr vnitra, tuto věc dozvěděl z nevěrohodného zdroje. Což já jsem zase s proměnutím jak si považoval paní doktorku Marvanovou jako hodnověrný zdroj vzhledem k tomu, že je zastupitelkou, že je jaksi
právničkou, velmi dobrou advokátkou. Nyní už i senátorkou. Nyní se senátorkou. Takže je to přece jenom zdroj, který se v personální, nebo respektive v právní problematice pohybuje, která ji dobře rozumí. A zároveň jsem vycházel, když pan ministr Rakušan měl vystudováno nebo pedagogickou fakultu, tak jako ministr vnitra by alespoň základní povědomí o jaksi právu, o trestním řízení, o trestním právu měl mít. Nebo minimálně by měl být obklopen jaksi lidmi, kteří ho v této věci směřují. Nicméně policie váš podnět odložila a vy jste požádal o přezkoumání postupu policie České republiky. Co následovalo? Tak jak trestní řád stanoví, v případě, že nejste srozumění nebo spokojení s tím, jak policie, případně státní zastupitelství vyřídí vaši stížnost nebo respektive vaše oznámení, tak můžete podat návrh na postup přezkumu a rozhodnutí policijního orgánu, případně státního zastupitelství. Takže já jsem takto postupoval a s tím, že vlastně jsem to poslal do příslušného spisu, příslušnému policistovi, a dostal jsem nesla standardní odpověď, protože opět bez toho, aniž by tu věc přezkoumalo vlastně státní zastupitelství, to znamená instance vyšší, která má podle trestního řádu jaksi oprávnění tu věc přezkoumávat, tak to bylo opět odloženo. Mohu se zeptat, máte nějaké informace o tom, jestli byl někdo předvolán k výslechu jako svědek, nebo byste byl předvolán jako svědek? Činila policie něco, o čem byste věděl? Tak už principiálně tím, že nebyly zahájeny úkony trestního řízení, tak vlastně policie jaksi neměla dostatečné nástroje k tomu, aby tu věc řešila. A mohla postupovat pouze podle zákona o policii. Tím pádem si ve podstatě ten daný vyšetřovatel velmi svazoval ruce a jakoby zahájení úkonu trestního řízení je poměrně standardní záležitost, která se jaksi dělá u trestních činů, jakmile je tam prostě jenom malinké jaksi podezření, případně jestliže skutečně s tím chcete dělat něco. Další věc, co tam úplně nesedělo, tak já jsem teda nebyl jaksi předvolán jako oznamovatel, nebyl jsem vyslechnut, neměl jsem informace, že by v té kauze se něco dělalo. Nicméně existuje takzvaná evidence trestního řízení, to znamená ETŘ, kde vlastně vidíte, tam je vždycky to číslo jednací, se skládá vlastně z toho, kdo to dělá, to jsou ty písmenka, pak číslo toho vlastně daného spisu, spisového materiálu, a zatím je pomlčka a je tam počet čísel, to znamená, to je počet dokumentů, které se vlastně generují v rámci toho případu, pak je tam lomítko a teďka se jedná, jestli to je trestní čin nebo je pouze přestupek, číslo jednací a pak rok. No ale já jsem vlastně viděl, když jsem si porovnal ty čísla z toho ETŘ-ka, že ve své podstatě během toho šetření, které mělo nastat, tak tam jako žádný posun není. Když si spočítám, že vlastně oni se vyjádřili jaksi k mému stížnosti, jestli to a další vlastně ty čísla takřka hned na sebe následovaly, takže vlastně žádný i podle toho jaksi číselného řazení bylo vidět, že vlastně ty šetření provedeny nebyly. S tím vaším tvrzením, že nebylo postupováno úplně řádně, se podle spisu, které jsem viděla, ztotožnila také státní zástupkyně, která označila provedené šetření policejního orgánu jako neúplné a závěr o uložení věci bez opatření jako předčasný. Co se stalo po jejím vyjádření? Tak trošičku jste přeskočila v jednu věc, protože jste se ptala, co se stalo vlastně, když jsem podal žádost a přezkum, tak vlastně policijní orgán bez toho šetření to znovu odložil. Ale nepostoupil to, nepostupoval v souladu s trestním řádem, to znamená nepostoupil to tomu státnímu zastupitelství, to znamená já jsem znovu napsal žádost o přezkum postupu policejního orgánu, s tím, že jsem tyto věci, které jsem zmínil, tak jsem vlastně tam jaksi vypsal, jak by mělo být řádně postupováno. Je to trošku jaksi takové až úsměvné, že musí policista policistovi psát, jak postupovat podle trestního řádu. A až vlastně, nebo respektive až na základě toho, že jsem upozornil na
tu skutečnost, že vlastně nepostupili v souvislosti s trestním řádem, tak vlastně to postoupili jaksi příslušnému státnímu zastupitelství. A to se pak stotožnilo s mým závěrem, že ve své podstatě tam nebyly jaksi konány jaksi řádné úkony, tak jak stanoví, jaksi nebo z úřední povinnosti, jak je stanoveno. Zároveň tedy jsem upozornil, že by v tomto případě, protože se jedná i o ministra vnitra, mohlo dojít trestnému činu nadržování, protože ten postup byl nestandardní a tato věc byla postoupena zároveň generální inspekci bezpečnostních sborů, ale tento trestný čin jaksi nebyl vyhodnocen jako relevantní. Neboli jaký je v tuto chvíli stav trestního oznámení na Víta Rakušana a Hanu Marvanovou? Tak. To je s konečnou platností odloženo, nebo jak to je? Ne. Pak vlastně znovu po nějaké době policejní orgán odložil tuto věc s tím, že to odůvodňuje tou skutečností, nebo respektive, že není, nebo respektive, že se trestní čin nestal, tedy neoznámení trestného činu úplatkářství, tak jak je stanoveno trestním zákoníkem, který taxativně vyjmenovává, které trestné činy je občan nebo kdokoliv jaksi povinen oznámit. A poté tedy policie to dostala jaksi do šetření a já jsem opět nesouhlasil, nebo respektive, protože to odložilo na stejný důvod, protože paní doktorku Marvanovou jako právničku považuji za hodnověrný důvod, navíc je dopis, kde ona opravdu jaksi je to důvodem, proč ona opustila stan, tak je to tedy, i ona to vyhodnotila jako advokátka jako závažnou jaksi věc, tak stejně to policie prostě odložila stejným způsobem. Tak. To znamená, že bylo odloženo jak vaše trestní oznámení na neoznámení trestných činů nebo trestného činu, tak vaše trestní oznámení ohledně přečinu nadržování. Tak. Kdybyste se domníval, že těmto dvěma občanům je nadržováno ze strany policie. Ze strany policie a to ve vztahu tomu, že vlastně bylo trestní oznámení směřováno na ministra vnitra, který je vlastně nadřízeným i jaksi policistům. Co se dál dělo s vámi ve vašem služebním poměru, pane kapitáne? Tak to je také jaksi poměrně úsměvné, ale poměrně standardní záležitost, kdy já jsem tedy po tom vyrozumění, že opět byla věc odložena, tak já jsem tedy postupoval zase z věcí úřední a požádal jsem stejným způsobem žádost o přezkum postupu policejního orgánu, a který by to měl jaksi posunout opět k přezkumu na státní zastupitelství, což se stalo, tam už jaksi postupovali řádně, ale zároveň během 3 dnů bylo jaksi v mé věci, nebo respektive v mém služebním jaksi poměru nařízeno přezkoumání fyzické způsobilosti, zdravotní způsobilosti a osobnostní způsobilosti. To znamená, to je takový standardní, nebo to se děje, pokud je potřeba dotyčného policistu jaksi odstranit, nebo respektive nějakým způsobem jaksi znevěrohodnit a jaksi zkomplikovat mu jeho služební poměr. A v čem jste neprošel, mohli se zeptat? Tak, neprošel jsem, byť mi bude už 50, tak jsem prošel tak ve všech věcech zdravotní způsobilost mám stále A, ale neprošel jsem na základě takzvané osobnostní způsobilosti, kde byl jaksi zkoumán psychický stav. A zajímavé je pravda, že dokonce jsem jaksi zasílal námitku podjatosti, protože k tomu nebo ten už vlastně to ten ta žádost o přezkum osobnostní způsobilosti byla nestandardní a policejní nebo respektive jaksi můj nadřízení k tomu vytvořili k té žádosti spis o několika set stranách, kde ve své podstatě dokládali naši korespondenci a byl tam vlastně v té žádosti byl jasný závěr, jak ten posudek má dopadnout. Jo, tam vlastně byla A co tam bylo, jestli mohu vědět? Jestli si vzpomenete? Je to moc jaksi úsměvné, protože vyčerněno, respektive zvýrazněno je, že jsem
osobnosti nespůsobilý z důvodu zvýšené agresivity, kterou policie, jaksi kterou mi nadřízení zdůvodňovali tím, že vždy, pokud jaksi mi, nebo respektive pokud mi napíšou nějaký nestandardní dopis, tak já na něj odpovím a udělám k němu právní rozbor. To je zvýšená agresivita v rámci policie České republiky. V rámci agresivity, ano. V rámci České republiky, že vlastně v podstatě jakoby nejsem ochoten sklopit hlavu a prostě se nechat jednoduše vyhodit. A závěr policejního psychologa byl takový, že skutečně komunikuji jaksi jakoby vyšším, nebo respektive, že komunikuji, ale on vlastně pak můj posudek, jak si z osobnostní způsobilosti postavil na mých facebookových příspěvcích, které byly opravdě, které byly prostě, nebo měly sociální aspekt, protože jsem studoval filozofii, studoval jsem etiku a jak si tyto věci, a jsem věřící, že tyto věci jsou mi blízké, tak k mému, což asi není úplně standardní, tak k mému posudku osobnostní způsobilosti jsou ještě tři obsáhlé jaksi přílohy, kde jsou zachyceny jenom mé facebookové příspěvky. Vy jste si ale, jak jste mi prozradil před natáčením, nechal udělat i jiný, řekněme, psychologický posudek o způsobilosti osobní. Kde jste si ho nechal udělat a jak dopadl? Tak, já mám vlastně ve podstatě pro porovnání, tak mám dva. Jeden je starší, jeden předcházel k psychologickému posouzení před tímto posudkem, který dělal jaksi psycholog policijního prezidia, a ten mám z vězenské služby, kde ten dopadl samozřejmě dobře, a ten psycholog, který ho dělal, tak vlastně jsme, nebo respektive zůstali pak v kontaktu a má zájem i třeba, abych pracoval ve vězenské službě, ale pak existuje novější posudek, který jsem si nechal udělat ve vojenské nemocnici, kde zase byla tam psycholožka, která nebyla zatížena touto žádostí a neměla jasně specifikovaná, jak má dopadnout, a tam ten posudek dopadl, že jsem naprosto schopen osobnostně a psychicky nebo psychologicky schopen pro práci v ozbrojených složkách, a mám tady psychologický posudek ne starý, ještě platný, že jsem osobnostně a psychicky způsobilý v bezpečnostních složkách v rámci vězenské služby. To znamená, že existují vlastně k porovnání tři psychologické posudky. Bral někdo na policii České republiky ty další psychologické posudky v úvahu? Nebral, dokonce mi bylo řečeno, že je to ve své podstatě nezajímá, protože já jsem požádal i o přezkum vlastně závěru psychologa, nebo přezkum závěru toho psychologa, který konal ten můj psychologický posudek, což byla úsměvná záležitost, protože ji vedl vlastní plukovník Voska, který svolal tedy přezkumnou komisi. Správně on by ani neměl u toho posudku nebo u toho posouzení být, měli by tam být vlastně nestranní psychologové. A on to vedl tím způsobem, že vlastně jakoby se snažil dehonestovat nějakým způsobem mou osobu a vlastně v podstatě, aby jenom potvrdit závěr. Trvalo ten posud, jakoby ta komise ani nedošlo jakoby ke standardnímu psychologickému zkoumání, protože se přiznám, že té věci malinko rozumím, protože jsem vlastně studoval psychosociální vědy pod vedením paní profesorky Haškovcové. Takže nejsem jednooborový psycholog, nicméně těmto věcem jsem se věnoval. A takže ten standardní postup nenastal, byla tam jakási komise, která prostě se mě snažila, ale pod vedením teda pana plukovníka Vosky, která se mě snažila nedehonestovat. A když vlastně jakoby, když nastalo to, že jak bych měl, nebo to měl posoudit, tak on říkal, vy furt jakoby odpovídáte jenom takovými filozofickými odpověďmi, no ale my budeme stejně posuzovat, jestli ta metodologie z hlediska toho předchozího psychologa byla vlastně správná.
Takže v tom případě, a že nevidí nic špatného na té, nebo respektive nic jakoby špatného na té metodologii. Takže vlastně on mi řekl, že nejsou ani vlastně, nebo že by neměli posoudit ten můj psychický stav, takzvaný nebo osobnostní způsobilost, ale že budou posuzovat pouze ty metody. A pak tedy bylo zahájeno řízení o propuštění ze služebního poměru, tak, co ano. Bylo koncem září tohoto roku. Takže a současně vlastně s tím závěrem toho psychologa, tak bylo zahájeno řízení o propuštění ze služebního poměru, které vlastně je stále v běhu. Jo, které vlastně jaksi nemělo jaksi skončení, s tím, že já jsem vlastně upozornil, že existují vlastně další porovnávací psychologické posudky nebo posudky osobnostní způsobilosti, a s tím se vlastně ani jaksi na policijní prezidiu psycholog, ani vlastně moji nadřízení nikterak nevyrovnali a nevyjádřili. Další věc je, že vlastně v srpnu vstoupil v platnost zákon na ochranu oznamovatelů trestných činů, kdy vlastně tady je evidentní, že tato věc má spojitost, protože říkám i podle doručenek, protože já komunikuji v těchto věcech cestou datové schránky, takže tam jsou z toho zřetelné doručenky, časy, data, tak vlastně skutečně má přímou souvislost vlastně na to podání jaksi opětovného přezkumu postupu policie. A co si o celé této kauze myslíte? Tak je jasné, že vzhledem k tomu, že se v současné době jaksi, nebo že to řízení je vedené na ministra vnitra, tak samozřejmě jsou tam jiné zájmy. A já se přiznám, že od roku 2013, kdy jsem vyšetřoval jednu jaksi velmi citlivou kauzu, tak nemám nějaké moc, jak to říct, ideje o tom, jak se ty věci dělají, a mám skutečně desetiletou zkušenost jaksi velmi obtížné vymahatelnosti zákona a zákonnosti v této republice. Já vám děkuji za rozhovor. Prosím, hezký den. Takže... Počkejte, vy mi chcete říci, že za přítomnosti státního zástupce policie opila svědka a sepsala s ním protokol? Pak mi teda se rozplakala a vlastně mi popsala celou tu kauzu, že jí nejenom tady opili, ale že jí vlastně sdělili, že dokovať jim neřekne to, co potřebují, takže jí prostě nepustí domů, aby vyzvedla své dítě ze školky a takovéhle věci.